čau, já jsem Luduidoid a dneska spolu uděláme beat, který dám do příštího beatpacku pro Hugo Toxe. Kdo mě ještě neznáte, tak dělám beaty 15 let a mám za sebou spolupráce s lidmi jako je Hugo Tox, Victor Sheen, Hector, Smack, Kellyn, Sensei, Barber a miliarda další. Většinu z těch beatů jsem udělal ze zvuku z Luduidoid kitů, který jsou ke stažení na www.voodoo88.com. One shot kity jsou na tvorbu melodii a drum kity na tvorbu drums. Dělám tyhle videa pro všechny z vás, kdo se chcete přiučit něco novýho a neschovávám před váma nic. Všechno, co vidíte ve videu, stačí k tomu, abyste dělali podobný beaty jako já. A jsem rád za každýho z vás, kdo mě u tohohle držíte, ať už tím, že si kupujete můj merch na www.ufosport.cz nebo třeba i tím, že si kupujete mý zvuky nebo prostě jen dáváte odběr na můj YouTube. Díky všem, kdo koukáte. Pojďme se vrhnout na ten beat. Let's go! OK, začneme tím, že vyberem Guitar 2 a rozkliknu ho. Dám Stretch Pro, vypnu Use Loop Points. Je to zvuk z mýho novýho One Shot Kitu Friendly Aliens 3. Rozjedeme nějakou melodii. Dáme D6, E5, F5, A5. To jsou zvuky, co k sobě jdou. Zrychlím tempo na 171. Teď držím Shift. Označil jsem si to všechno. Držím Shift, přetáhnu to. Teď dám pitch dolů. A změníme sample start. Dáme normalize, trošku volume dolů. Jdu do mixéru, dám na to Vintage Chorus. Kdo máte nejnovější update FL Studia a ten předtím, tak už tady ten efekt znáte. Je to super nová věc, už nepoužívám klasický chorus, ale tady ten Vintage Chorus. Je to bomba. Teď jdu do equalizéru a na tu melodii dám tohle, vlastně tvarujem ten zvuk, aby zněl co nejlíp, aby třeba nebolel na poslech nebo tak. OK, přidáme Gross Beat, Luduidoid Black Magic, každý si to můžete koupit na www.ufosport.cz, teda www.voodoo88.com. Na Ufosportu máme jenom merch. Takhle upravím ten gross beat, jedem dál. Přijáme hi-hats, přijáme Gucci belt. Nahrajem tu melodii do audio editor. Přijáme nějaký hi-hat rolls a rád do svých beatů přidávám tady to, že jakoby jedna z těch hi-hat není v určitou chvíli. A to tomu může přidat skvělý vibe. A nebo jenom dá prostor na to, abych mohl udělat takovýhle hi-hat roll. Ne vždycky ty hi-hat zní dobře, když mají pitch dolů, když jsou jakoby níž zvukově. A občas je dobrý sladit je s tou melodií. Měli dobře i tu melodii. Tak dáme takhle, držím pravý tlačítko a vytáhnu to nahoru. Když mám označený všechny ty červený, tak tohle funguje. Teď zkouším různý patterny. A tohle docela funguje. Jdem do Claps, do Friendly Ghost 2, mýho drum kitu. Vypneme Use Loop Points. Dáme ho na hlas. Přijáme takovýhle bounce. Yes. Jdem do kicks a zvolíme Zombie 3. Dáme ho na jedničku, tam máme na jedničce equalizer, kde jsou prostě vybustěný basy. A nevadí to, protože na masteru máme prostě máme tam top secret shit, OK. Kdo koukáte na mý videa, tak víte, co je na masteru. V tomhle videu vám to neřeknu. Běžte digovat do dalších videí, najdete tam spoustu zajímavých informací. Přijáme takovýhle
jumping sound. Prostě načupuju ten kick. To dávám do svých beatů furt teď. Rozhodl jsem se, že pojedu takovýhle sound teď. Teď jsem vlastně skopíroval ten loop, ty melodie a dám make unique. A jakýkoliv změny, co teď udělám na tomhle, tak nebudou mít efekt na ten původní, na tu původní verzi. Teď si to poslechnu. A dáme Stretch Pro, úplně doleva. Tohle je taky docela nová funkce, používám to furt. Jako jsem rád, že v tom FL Studiu jsou nové funkce jako tohle. Protože mi to dost usnadňuje práci. Je tam spousta zajímavých funkcí nových. Nejspíš udělám nějaký video, kde budu prezentovat jenom tady ty nové funkce. Chtěl byste takový video? Přidáme 808 z mýho drum kitu Friendly Ghost 2. A dáme, v nastavení dáme cut self, takže všechno, co si budeme dělat pro tuhle chvíli. Jo, a ještě to dám na jedničku. To znamená, že na tom je zase ten equalizer, kde jsou oholený basy. Trošku změníme kick. A tím změníme i celý bounce. Celý vibe toho beatu. A teď tu melodii dám na 7. mixer channel. A přidáme fruity parametry EQ. A vlastně vytvarujeme ten zvuk. Zkouším, co funguje nejlíp. Přijal jsem tenhle kompresor, ale pro ty z vás, kdo ho nemáte, tak dáme klasický FL-kovej. Dáme vintage a necháme to asi takhle a takhle to takhle. OK, jdeme dál, pustíme původní melodii, trošku ji stlumíme, ať neruší celý beat. Nejdu přesně v tu pozici, kde to neruší, ale zároveň je to slyšet. To je důležité se naučit slyšet tohle. Proto je důležité, abyste poslouchali na podle mě je důležité, abyste poslouchali na sluchátkách a než to pustíte ven, klidně si to pustíte ještě jako na bednách, kdo máte tu možnost. A nejlíp, když ty bedny budou třeba studiový monitory. Teď jsem to vlastně roztáhnul, přidáme producer tag a už to skoro máme hotový. Teď to skopíruju, držím shift, přetáhnu to doprava a teď už jenom dávám různé věci pryč. Tohle dám pryč, to je to intro, to nepotřebujeme. Ten producer tag nám zůstane na správném místě. OK, nemusím tam být. A teď vlastně budou hrát jenom určitý části toho beatu. Nemusí furt hrát všechno najednou. Když je dobrý selektovat, co zrovna hraje, co ne. A tím vlastně vytvoříme nějaký dropy, který se dobře poslouchají. A není to furt to stejný dokola, prostě jak vidíte, furt se to mění každou chvíli. A i vlastně si dáváme záležet na tom, aby furt nehrál kick. Třeba se může snadno stát, že člověk udělá beat, kde hraje furt kick dokola. Člověka to úplně skope při tom poslechu. A není to až tak příjemný na poslech, jak se může zdát. Tak, teď to uložíme. A za chvilku vám pustím celý beat, jak zní vyrendrovaný. Tak dáme to uložit. Kliknu na name, tím si to vlastně posunu podle jména na to nejvyšší číslo. Vždycky jenom změním to poslední číslo a upravím BPM, aby se dělo. A když mám takhle beat, kde je víc producer tagů než jenom jeden, tak jako třeba v tomhle případě, tak to ukládám jako MP3 a tím si dávám signál, že
ten beat má víc tagů než jeden. A vždycky, když to ukládám jako WAV, tak to má jenom tag na začátku. Takže už je to použitelný do tracku. Takhle to dělám já. Každopádně díky všem, kdo jste koukali na mý dnešní video, mega si toho vážím, mega jsem rád, že mi píšete komentáře, furt mě někdo píšete, že dělám bangry. Z toho mám mega velkou radost. Vážím si toho, že vlastně všichni z vás, kdo teď koukáte, tvoříte komunitu kolem mě a mám vás všechny rád, OK. Kdybych tady byl sám a nikoho to nezajímalo, tak by mě to asi moc nebavilo. Dělám to i hlavně pro ty z vás, kdo třeba teprve začínáte, nebo se vám třeba jenom líbí, jak někdo dělá beaty a chtěli byste to taky umět. A myslíte si, že to je hrozně těžký. Ale přitom to, nejenom, že to je easy, když se s tím seznámíte, ale zároveň to je i mega zábava. Jako, mě kdyby to nebavilo, tak to nedělám. Já nedělám nic, co mě nebaví. Až na pár maličkostí, který musím dělat. Ale jako vždycky v životě si položím otázku, baví mě to nebo ne. A když mě to nebaví, tak tomu prostě nemá cenu dávat svůj čas. A tady ty videa mě mega baví a ještě víc mě baví dělat beaty, takže já u tady toho zůstanu ještě dlouho a doufám, že i vy. Díky, že jste koukali na dnešní video. Kdo mě chcete supportnout, tak chcete supportnout chod z tohohle channelu, tak běžte na www.voodoo808.com, kupte si nějaký moje zvuky. Vždycky, když si někdo něco koupí, tak si říkám, yes, tohle má cenu, budu to dělat dál, budu dělat další videa. A i dneska, i když se úplně necítím, tak jsem si řekl, stejně půjdu, stejně natočím prostě video. Už je to takový grind, který jedu každý týden a jsem rád za všechny z vás, kdo koukáte na mý videa. Takže mějte se hezky, koukněte na další videa, koukněte úplně na všechny, dejte si maraton, až budete třeba nemocný, pustíte to jenom, koukejte a uvidíte, nasbíráte spoustu knowledge a ušetříte si roky času. Takže díky všem, kdo koukáte, díky všem, kdo máte můj merch, třeba tady to už se nedá koupit. Vyšel jenom limitovaný počet kusů a všichni z nás, kdo to máme doma, to ceníme, tu mikinu, já ji nosím furt a píšete mi i vy, že to nosíte furt. Našel jsem skvělý typ mikiny, který prostě se dá nosit, je mega příjemný, není moc tight, je tam prostě leg room, to je jedno. Mějte se hezky, čau! Prr.